Vážení přátelé, právě jste slyšeli několik nových, veselých písniček pro dobrou náladu. Dříve než ohlásíme další pořad, poslechněte si ještě chvilku náladové hudby. Pak to tu máme. Pan Hadrdekl, recitace se zvukovou kulisou. Ježíš Kriste, kde je inspicient? Slečno Posedlá, okamžitě mi sem přivejte inspicienta, už tu měl dávno být. Dobrý den, co si přejete? Já bych prosil drát. Drát? Drát. 25 metrů drát na anténu. Drát na anténu? No. Prosím vás, kdo jste se tady vůbec vzal? Jak jste se sem dostal? Já? Dveřma, sečno. Skutečně, ale kamarád si koupil rádio a teď mě poslal, abych se dal drát na anténu. Prosím vás, a to vás pro ní posílá sem? Do rozhlasu, přímo do studia? Víte, že jo, no. To je celý on, prosím vás. Ale zase podívejte, kde by měli mít anténu, když ne tady? Anténu tu samozřejmě máme, ale ne na prodej, víte? A jděte vy. Ajde. Ani 25 metrů. Ani 25. To je škoda. Je hojte, co je tohle? Tohle to by se mi hodilo zrovna, to je pěkný. Podívejte se. Prásu, co člověče. Aha, okamžitě jděte ven. Slečno, a banánky byste neměla? Ne. A nebo nějaký krystal? Nebo sluchátko, prosím vás. Mně stačí na jedno ucho, já jsem na druhý hluchý. Vypadněte odsud. Neslyšíte nebo co? Co? Neslyšíte nebo co? A co jestli? Abyste vypadl. No dobře, já slyším dobře, slečno. Slečno, já slyším perfektně. Slyšíte dobře, tak vypadněte. No to je dobře, ale moje žena neslyší. Moje žena neslyší, ta je, slyšíte? Já slyším. No vidíte, až jsem si nevzal vás, Ježíši Kriste. Já si nemůžu jít. Ona je hluchá, prosím vás, já jsem jí dostal výměnou za trakář. No přece, a ona leží v posteli, teď rádio puštěný, prosím vás. Ono to tam hraje, já nemůžu spát. To je mi vás tedy líto. Víte, že jo, no, aspoň jste dobrá duše. Madame. Madame, s'il vous plaît, comme si comme ça, j'étais moi petite, Vy umíte francouzsky? Monsieur. Oui, madame. Já tež. Oh, no. Yeah. Zlodějí, dejte mi ten drát, ale okamžitě! Jo, já žádný vítr nepustil, seš to. Ty to jde, ven, slyšej to lidi. Jo, ježiš, co dělíte, prosím vás. Tak uspávíte díry, ať se vítr nejde. Jež, to by byla ostuda, vidíte. Prosím vás, to je taky přístroj na dělání větru. Chápete, co tady máme všecko pohromadě a vy sem vlezete a ty tady... Já koukám si, hejte, to by mě zajímalo, kudy tam ten vítr leze do tohohle stavu. To je vlastně takový fér, víte, vy taky, když máte mokrou hlavu, jo, tak si tam vládnete, si zatočíte tou klikou takhle. To je dobře, že na to máte takový přístroje, to mě si... Tak ten inspicient nepřijde, šel na pohřeb. To je naděl. Stát! Kdo z nás? Kam pátete? Já schváně banánky, slečku. Já vám nějaké seženu, když mi pomůžete. Jo. A dostanete 20 korun. Jož, řekni to ještě jednou. Dostanete 20 korun. Tak to máme 40. Hejte, mě tohle to můžete říkat třeba půl hodiny. Já to po 20 sčítat umím. Já vám něco řeknu. Ano. Dávejte pozor. Je to jedno. Jednoduchý, měl to dělat inspicient. Já mu dám pohřeb. Uděláte to za něj. Je to hračka, ničeho se nebojte. Postavíte se pěkně tady k tomu stolu. Ano. Zmačknu knoflík a pustím vítr. Víte, že jo? Já jdu schválně. Ne, počkejte!
seženu, dám vám i ten drát a těch 20 korun. Jo, říkala jste 40. 20. Tak 20 a sluchátko, jo? Dobře, třeba i sluchátko. Dobře. Ať pojďte sem, dávejte pozor, čas letí, za chvíličku sem přijde jeden pán. Je to velký herec, pozor na něj. Postaví se tady k tomu mikrofonu a bude do něho recitovat jednu slavnou báseň. Rozumíte, víte? No, rozumím, no. Sešma, jestli to je velký herec, to má dost malý mikrofon. Podle toho, co bude říkat, budeme mít a dělat všelijaké zvukové efekty. Prostě my vytvoříme takovou zvukomalebnou kulisu. Ty, to je šikovný tohle. Líbí se vám to? No, to se mi líbí tohle. Tak vidíte. Ale musíte být ticha. Musíte být ticha. Nesmíte ani muknout. Já budu jako malý muk. Tak a musíte taky dělat všechno, co mám tady v té knize, červeně zatrženo. Podívejte se. Já vím, slyším, ale to bude problém, protože já jsem barvoslepej. No hledajte, já, abych vám udělal radost, já budu dělat všechno, co je potržení. Ať to má jakou chce barvu, jo? Ale až vám... Je to ale hodně, měli bychom začít. Ano, až mi řeknu, totiž já už jsem z toho celá popletěna, až řekne recitátor. Už. Ale žádné už. Recitátor řekne třeba, bouře duní. Prosím. Takhle řekne bouře duní. No nebo řekne třeba bouře duní. Aha, jakože bouře duní dovnitř. Ano. Zajímavý, bouře duní. Vy to říkáte pěkně. Že to nerecitujete vy? Bouře duní. Já bych podělal lávu okolo. Láva přitéká. Bouře duní, láva přitéká. Já jsem jak stopešná vyvřelina, víte? To bude hezké. A já budu dunět tedy do toho. Ne, že? Na to máme pouze rekvizity. A ten drát myslíte? Ale žádný drát, tam je ten plech. Vy uhodíte do toho plechu paličkou a ten začne dunět. Dvojí, prosím vás? Ale prosím vás, říkám paličkou, když vy máte palici. Taky si myslím, že na mojí paličku je to malý plech. To je dobrý, počkejte, teďkona. Třeba recitátor řekne, vítr skučí. A co vy? No, to je hezká báseň teda. Bože duní, vítr skučí, to je pro děti tohle. To si siroci přijou na svý, to je. Tak velký herec, malý mikrofon. Bože, vítr to je. Hejte, já bych skučil, slyšo. A kdybyste mi třeba utáhla nohu do svěráku. Nebo kdybyste po mně švihla kovadlinou, já bych vám skučil. Ale to není třeba. Na to tady máme dva přístroje. Tamhle ten velký, ten je na vychřici, a tenhle ten elektrický, ten je na malý vítr. Jo. Ježišmarja! Proč jste to nenechala? Cítíte, jak nám to proluftovala? Cítíte, jak nám to protahuje? Jak mi to bere slova od úst? Vidíte, jak jste to všechno hezky pochopil? Ano? Vždyť to znáte z divadla. Ano. Slyšel, vy jste pochopila, že já mám dramatický talent, slyšel? Vy jste si uvědomila, že já mám dramatický talent v sobě? Ano, slyšel, já jsem velký herec. Já jsem slyšel velký herec, ano. Já totiž jsem pracoval s mnoha ochotnými herci, tedy s ochotníky, že? Na mnoha inscenačních problémech. My jsme třeba hráli pohádku o Sněhurce, o podchlazené ženě tedy. Jmenovala se to Podchlazená žena a 7 chlapů do pasu. Ono, trpaslík se těžko schání, víte? A zase ty trpaslíci jsou tak malinký, že si nic nepamatujou. On takový trpaslík má takovouhle hlavičku, to víte, a ten si pamatuje třeba akorát jedno slovo a většinou si pamatujou konec. No já je tam nakonec nemůžu vrazit. No. Slečno, představte si, my jsme vzali normální chlapi, jak jsme jim podvázali nohy a oni běhali po kolenou. Bylo to geniální. Já do toho ještě ze strany pustil kozu, tadyhle víte, ta přiběhla. A teď, aby měla nohy, jak jsem měl takový kaučuky, volí to zdohlo, ta tam mezi nima jezdila. A hned nám do toho vletěl Toman a lesní pana. Je. Yeah. Tady jste Toman. Ne, slečno. Lesní pana. Ne. Já jsem dělal vodopád. Skutečně, vodopád. Já jsem si to nechal patentovat, já chytil jednoho starého technikáře, pohnul jsem mu přes koleno a přes žebra jsem jezdil švirklem. Jsem byl rád, no. To věřím. Hezky jste to pochopil. Ježíši Kriste, málem jsem zapomněla na to nejdůležitější. Ano, říkala jste 20? Ale ne. Ano, říkala jsem 20. Tady. Výstražní signál. Červené světlo. To, když se rozsvítí, to znamená... Že stojí i rychlík. Ale jde pár, právě naopak. Že rychlík jede? Ale to znamená, že jedeme my. Mikrofon je zapnut a všechno, co se ve studiu šustne, je slyšet do celého světa. No tak vidíte to. Já jsem z toho lesu vystražil. Můžeme začít. Furt s tím, jak já šetřím. Já kdybych si ten drát koupil, tak mám pokoj. Už se skvíněte. Mistr přichází. Dobře. Slečno, neměl bych se přičísnout trošku? To byla věčnost, slečno. Můj čas
je vzácný. Večer hrají Markýze Pózu. Víte, co to znamená? Myslíte, prosím vás, cože hrajete? De Pózu. De Pózu. Jo, on hraje o pauze, slečno. Pozor! Začínáme? Já bych červená, svítí. Jedeme. Já jenom, abyste slyšeli. Haló. Já to opakuju, aby to bylo slyšet i v malých výzkách. Haló. Vážení posluchači, po náladové hudbě pokračujeme v cyklu Slavné monology mistrů slova. Monolog starého mládence ze Schillerovy poémy Píseň o zvonu vám přednese člen Stínového divadla pan Alois Haderdeckel. Přesně, skutečně. Je v ohni blahodárná síla skryta, když člověkem poznána, využita, mu slouží kroce v jeho díle, pak za vše vděčí jeho síle, co tvoří a co bude. Však běda vymkne-li se spou, tu může člověk zahynout, když vlastní drahou náhody ta volná dcera přírody se dá bez odporu ulicemi, níž čili život pulzuje. Já mám špatný puls. Svůj oheň valí všemi směry, neb nenávidí život němý. Lidské dílo tak, že zničí je. Z mraku padá vláha blahodárná. Z mraku však též věz zjíždí blech. Ale já dělám kulovej, prosím. Slyší zvěže kvílnou zvěst? To bouře je. Bouře. Jako krev neberu jest. Ne, to není zory zjev. Zmatek všude v ulici. Všude zmatek v ulici. Bouře zdvih. Zrůzky ohně v jedné světi. Co ulice vůdky leci. Větrem vůdky. Jako říct. Výhně varen. Že nevzduch. Strop se chvítí, okna říčí, jisker těžký kaní děti, matky břeští, bez oddivně, troska v líně. Oni šloub se koukem chvít, a to to, je to, tady je pak na kůzici. Je to krása, já vám řeknu, je to nádhera. To je bouře, co tady se děje. My tady... Je, hele, ještě ten drák. To potřebuji.